Pekelné stroje různých typů, tedy spíše stroje zemědělské, které jejich majitelé jednou za rok připraví a vyvezou na společný závod Josefovem, takzvaný Plkač Trophy Cup. Akci pořádá a podporuje obec například tím, že všichni příchozí, a to jak závodníci, tak i diváci, mají pití zdarma. Soutěž, která je každoročně hojně navštěvovaná, odstartovali josefovští letos už po páté. Jsou to závody starých traktorů, plkačů, domácích, jak továrních, traktorů z Kronovicu. Tak jak jsem v tom průběhu vyjmenoval, tak máme 4 kategorie. První kategorii jsme pojmenovali Vinný tů. Je to samozřejmě název recesistický. Jedná se o Terry, Vary, Kuboty, Iseky. Naší kategorie je Vinný One, tam jsou ty domácí stroje, TKčka, různé MTčka, Slavie a tak dál. V tom třetí kategorie je traktor Veterán, to jsou 25, Supri, prakticky ty staré traktory, které jste tady měli možnost vidět. A čtvrtá kategorie je traktor z Koronovic a to jsou traktory, které jsou někde kolem roku 1990 vyrobeny. Letos máme 20 strojů. Nejsou to místní, jsou to i přespolní, z Prušánek, z Dolních Bojanovic, mám za to, že z Podivína jsou tady, z Lužic, takže to tady z toho nejbližšího okolí. Trať je dlouhá zhruba 2,1 km, vede tady mezi vinnými sklepy a vinicemi, těm nejlepším trvá kolem 3 minut. Na trati se během závodu objeví stroje nejrůzněji vyšperkované. Někteří jen vytáhnou traktory ze stodoly a vyjedou na trať, jiní si své miláčky patřičně vyzdobí. To je stroj, který běžně používáte, nebo je určený jenom na takovéto akce? Tak aj tak bych to řekl. Já jsem jenom tak 3x do roka maximálně, když je čas. A jak konkrétně jste se připravoval na tohle? Co všechno jste na tom upravoval, nebo vůbec nic, vytáhnete to? Nastartoval a jel jsem. Nějaký Japonec nebo Korejec, já nevím, ale je nejužší do vinohradu, takže to je nejlepší mašina. No. Vy ho používáte sám do vinohradu? Samozřejmě. Trošku jsem ho našperkoval, ze předu mám trošku takový znak, který se hodí k tomu stroji. Je to 25 Zetor a je pojmenovaná Antonín. Je pořád ještě funkční? Naplno. Naplně funkční. A využíváte ji normálně vy nebo někdo jiný? Spíš tatín. Já si mězím akorát na závody. Jak dlouho myslíte, že takový stroj ještě bude sloužit? Ten nás přežije všechny. Před samotným zahájením všichni společně projedou jedno kolo cvičně tratí a v tento moment se často na vozech svezou i fanoušci všech věkových skupin. Máme tu švagra a švagrinu a to jsou 3 sestry a susedi a tak dále. Takže se dneska svezete, jo? Tak my budeme tlačit. A Flintstonovci pomáhali, tak je my musíme. Ty jsi zemědělec? Jo. Jo. A ty jezdíš na takových strojích? Aha, posledně jsem měl s taťku na poli. A co měl taťka za stroj? Disky a ještě s takovým tím hrabátkem jsme jeli ve strážnici. A jaký stroj by se ti líbilo řídit? Asi kombajna. Letošní ročník museli hned na začátku organizátoři přerušit kvůli nedalekému požáru mezi Josefovem a Prušánkami. Na trati se tak mezi prvními nechtěně ocitli sbory dobrovolných hasičů. Ve chvíli, kdy byl oheň uhašen, si mohli všichni společně oddechnout a závodníci se konečně vydali na trať. Soutěžilo se o to, kdo tento terén projede nejrychleji. Z celkového počtu 20 přihlášených řidičů si cenu za první místo v jednotlivých kategoriích odnesli Václav Tománek, Rostislav Svačina a Antonín Hanák, který vyhrál hned ve dvou závodech a měl také nejlepší čas 4 minuty 47 vteřin. Na své si přišli i děti, kterým vždy patří část závodu. Soutěžili se stejnou vervou jako dospělí. Připravit se, nezabít se, pozor! Josefovský Plkač Trophy Cup pořádají místní nejen kvůli sportovnímu zápolení, ale také proto, aby se sousedé i o prázdninách potkali a společně se všichni pobavili.